Paskovský zámek je jedním z center kulturního dění ve městě. Již rok po odkupu zámku město oživuje tyto krásné prostory pořádáním různých kulturních a společenských akcí. 13. června zde proběhlo slavnostní zahájení výstav letní sezóny 2019. V rámci výstavy se představilo 5 nadaných umělců. Při vernisáži výstavy proběhlo vystoupení žáků a učitelů základní umělecké školy Vratimov, pobočky Jaroslava Vostravovského v Paskově. Svou účastí akci poctil také lašský král se svou rodinou, který má k této lokalitě vřelý vztah. Pepík Kozel, neboli Josef Kozel, je člen naší společnosti království Lašského a když nám zimně říkal o této výstavě, tak jsme mu se nabídli, protože mu tady zaspíváme a nějak ho podpoříme. Se svou družinou zaspíval své tradiční písně, ale i lašskou hymnu. A to vše za doprovodu kapely. Zámek nabízí mnoho krásných prostor. Lucie Kuncová svá díla tak prezentuje v zámecké galerii pod názvem Kousek světu na povrchu, třetí část. Výtvarnice navíc přišla s krásnou myšlenkou, že částka z prodaných obrazů poputuje nadačnímu fondu pro předčasně narozené děti. Do Paskova přivezla 30 svých děl. Mimo jiné se věnuje také tvorbě tetování v Brně, kde momentálně pobývá. Inspiraci nachází v běžných denních činnostech, ale také na oblíbeném Instagramu. To, co mě zaujme, si to ukládám a pak si hledám v těch přímo fotografiích konkrétní fotku a výraz té ženy, na kterou mám náladu, co mě vlastně, s kterou se ztotožňuji v tu chvíli, abych byla schopna nějakou tu svoji náladu promítnout na ten papír. V malé výstavní místnosti se pak usídlily miniatury Štefana Daniloviče. Sám autor se považuje za velmi všestranného umělce. Používám pero, tušku, tuš, akvarel, to je moje nejoblíbenější technika, ale dělám různé techniky, tušky, pastelky, barvy, prostě na co přijde. Své miniatury tvoří pod speciální lupou. Galerii u schodiště obsadil Zdeněk Kračmář se svými obrazy zachycujícími přírodu a portrét. Láska k malbě ho provází již od útlého dětství. Netají se také svým obdivem ke stromům. Ten strom je fantastický v tom, že on vám udělá tu krajinu. Vy můžete mít cokoliv na tom, vy se můžete podívat z hora, z lisa, já jsem byl podívat na lise a já jsem... fotil jenom stromy, jako, jo? Protože když tam ten strom budete mít, tak to je také hole, takové nic. Tam musí být aspoň ten uschlý strom, jako, aspoň něco. V galerii Upáva se představí vedoucí inženýrka Šárka Šotková z výtvarného centra Magma. Ta se zaměřila na keramiku, art protis, malbu a smalty. Jedná se o umělecké výtvory větší skupiny lidí. Jedním z rarit byl krásný betlém. Je dělaný z keramiky jako mozaika a podíleli se na tom prakticky od malých dětí až úplně po dospělé. A se skládal, vála jsem to potom já dohromady. Jedním z děl byl vzdán také hold rodákovi z Řepišť. Zastupitelem řezbářství se v galerii u balkónu stal Josef Kozel a své výtvory sdružil pod název Stvoření světa. Umělecké tvorbě se intenzivně věnuje již 20 let. Tady jsem přivezl takovou směs 20 kousků, které jsem předpokládal, že by se na zámek mohla hodit na zpestření interiéru. A prostě dřevo je, jak vidíme všichni, materiál velice vděčný. A já dělám takovou, bych řekl, džungli zkráceně, jo? A to prostě má divočinu, ať z toho srší energie. Výstavy můžete navštívit vždy o víkendu mezi 10. a 17. hodinou, jinak po domluvě s místním městským úřadem. Vše bude k zhlédnutí do 25. srpna letošního roku. Z Paskova Markéta Plačková.